Sieno, co ti je, jsi nějaká divná. Taky by si byl nervózní, kdyby si šel na své první rande. Cože? No, a s kým? Pro boha, už jde! Ricky vždy na základce měl pověst zlamat srdci. I mojí sestře zlomil srdce. Určitě se změnil. To si nemyslím. S tou holkou jdeš na rande? Chci se působit a pak páj? No, myslím, že jí mám asi rád. Nic. My heart is as frail as it Že by nová? is as weak as it rose. See my sorrow, feel my pain. You're my refuge, you're my reason, my strength in this beautiful place. Co asi? Vypadám nějak divně. Něco zkusím, no. Furt nějak smrdím, ne? To ne, to tež ne. No. Tak budu. To jde. Čau, jmenuji se Ashley, ale můžeš mi říkat Ash, jsem tu nová. No, dobře. Sakra, už tam je, já to nestínu. Promiň, že jsem přišla pozdě, trošku jsem se protáhla přednáška. Mámo, ty zajďte někam na jídlo. Sněží. Sněží! Počkej, chytím ti rybu. Co? Já nepotřebuju rybu. Jak dlouho to bude trvat? Nevím, asi hodinku. Proč já? Neboj, to zvládneš. Konečně máme čas jenom pro sebe. Co to tady děláte? Nevíte snad, že se nic takového na kolejích nesmí dělat? Nečetli jste si pravidla? Dokud můj taťka je ředitel univerzity, nechci tady nic takového vidět. No jo, když nikoho nemá. No jo, no. Sklapni. Už to máš? Čekám už 4 hodiny. Dejte mu někdo rybu, budu vám vděčná do konce života. Ty Dejte mu někdo rybu, budu vám vděčná do konce života. Ty máš stejný kabát jako já, super, čau. Čauky! Dej tomu čas. Už mám rybu! Stal se zázrak, už mám rybu! Čau, já jsem čarodějka Zu. Počkej, budu hádat, já tě znám. Vážně? Tak přemýšlej. Ty jsi určitě začíná na O? Vařila jsem tam oční bulvy a pak jsem to žrala. Jo, já to vím, ty jsi z Os. Ne. Já už nevím, kašlu na to.